Strana 22, cvičení 6. Přečteme si zadání, převeďte jednotky. Tentokrát budeme převádět jednotky objemu. Takže na této stránce jsme v podobném cvičení převáděli už jednotky délky a hmotnosti, a vždy nám pomohla tahle ta převodní tabulka. Tak si ji vezmeme i teď. 42 litrů. Litry jsou základní jednotka objemu a převádíme na decilitry. Jdeme doleva, to jsou menší jednotky, je jich desetkrát víc, to znamená 420 decilitrů. Jsem na těch decilitrech, takže pozor, 6 decilitrů, Decilitru a mám převádět na mililitry. Jdu doleva na menší jednotky, kterých je víc. 10x, 100x. Takže dvě nuly. K tomu 600 mililitrů. 6 hektolitrů. Takže to jsem až tady, hektolitry, a převádím na základní jednotku litry. Tak, hektolitry. Zase jdu doleva, takže litrů je více, protože jsou menší a je jich desetkrát, stokrát více, 600 litrů. Tak, pochopili? Tak se podívejte, na B a zkuste to sami, přerušte si video. Máte? Bezvadný. Tak, 300 centilitrů, to jsme tady, centy, a převádíme na litry což je základní jednotka a centilitry jsou menší, litry jsou větší, jsou větší 10 desetkrát, stokrát, takže jich bude stokrát méně, 3 litry. 800 ml, takže tady se mi tohle plete, Sem tady a převádím na decilitry. Větší jednotky, bude jich méně, budeme dělit, budeme dělit. Stem rovná se 8 decilitrů. No a tady 4 hektolitry. No a budu převádět na decilitry. 10 krát, 100 krát, 1000 krát více. 4 000 Decilitru. Tak, tabulku dáme pryč, podíváme se na řešení. Ano, ano, ano. Ono je obtížné si zapamatovat všechny ty převody, no ale když umíme používat jednu tabulku, takovou převodní s těmi předponami, tak to jde všechno hnedka lépe.